Iya sih. Čičáček, čičáček to je. Aničko, čičí, dáš mu pusinku, no šikovna, a on ti dá bucíka. Ale on ti dá bucíka. Bucíka. Jdi na bucíka, jdi. No. On umí berany moc. No, čičáček. To je čičáče. Čičí domča. Čičí domísek. Čičí domča. Neťo čičí, nejme čičí. No nejme kočičáče. Dej mu pusinku.